Celou tuhletu akci vlastně připravujeme, dá se říct, od loňského roku, od konce Frýštejna 1. Když jsme se od skupiny, od diváků dozvěděli, že je to bavilo, že je to zajímalo, tak jsme si říkali, že bychom mohli něco obdobného uspořádat. Přes prázdniny jsme relaxovali, lízali si rány, protože to, co vidíte tady, to je jenom vrchol ledovce. Ten hlavní základ, ten je skovaný, to je práce stovek a opravdu stovek lidí. No už je to 5 let zpátky, když to tak vemu, jsme se potkali s pár klukama, který měli zájem jako o historii, no i o šerm teda, a chtěli jsme zkusit dát dohromady takovou tu skupinu toho historického šermu. V začátku jsme byli 3, později nás bylo 5, nejhorší to byla jako ta výroba těch zbraní, studium teda těch dobových materiálů hlavně, ty se těžko schání, u nás je to málo publikováno. No a poznatky o další skupiny, a tímhle způsobem jsme stali dohromady, okoukávali různý představení, chytlo nás to teda pevně, no a je to tvrdý sport, dá se říct, a vydrží u toho opravdu ty nejsilnější zoufalci. Nejhorší je sehnat zase dobový materiál, pak návštěvy v muzeích a v různých skupin ta poznatky, co už to někteří dělali. Pak sehnat plech a začít postupně vyrábět. Ta výroba trvá, dejme tomu, 3-4 měsíce, než se udělá jako dost kvalitní pohyblivý brnění na tom. Jsou tam desítky hodin na tom. No. To je těžký, jako to se musí vidět, prostě samotná ta výroba u toho. Těžko se to dá takhle popsat. Stroje nejsou na to nic, všechno se dělá ručně. Ve středověku používali z kusu železa kovali plechy, které od, dejme tomu, od toho 1 cm až do těch 3 mm na boky skovávali na kovadlinách. Dneska používáme válcované plechy, osíle tak 1,5 mm. No a z toho se je ty střihy, pak se to svalcuje, něco se musí doklepat ještě. No a tak postupně vzniká celá ta výzbroj. Já mám ve své kartotéce registrováno minimálně tak 85 skupin historického šermu z celé Československé republiky. Počítám, že jich bude už dobře přes 100 dneska. Rozptyl těch historických období, kterým se historický šermíři věnují, je v mnoha případech dosti omezen, a to na středověk, víceméně to 15. století, a na století 17. Je to dané tím, že 15. století jsou husitské války, což je u nás velice populární a známé období dějin. No a potom 30letá válka je známá z mnoha románů, filmů, divadelních představení. Takže většina skupin se věnuje historickému období těchto dvou století, ale samozřejmě jsou i skupiny, které se věnují ranému středověku, jde to až do 12. století. A na druhou stranu konečně se objevují i první vlaštovky skupiny historického šermu, které se všímají novějších století, která nejsou taky z hlediska šermu nezajímavá. Před našimi zraky znovu ožívají historické události starší víc než půl tisíciletí. Tenkrát v roce 1428 se husité vydali na jednu ze svých spanilých jízd do sousední Lužice. Ohrožení Lužičané rychle shromáždili své vojsko a pokusili se zabránit vpádu na své území.
Rozsáhlé údolí nedaleko Jablonce nad Nisou se nyní stalo ideálním prostorem pro volnou rekonstrukci této středověké bitvy, po níž nám zůstal jen skromný zápis v kronice. Přibližně 700 nadšenců z 50 skupin historického šermu se tu sešlo, aby navzájem změřilo své síly, důvtip i odvahu v poctivém boji. Plná plátová zbroj je velmi výhodná pro bojovníka, protože samozřejmě celé tělo chrání, jo, a zase záleží na technologii výroby, jak teda ten, který bojovník si uspůsobí, ale dá se teda říct, že je téměř nezranitelný. Strach jsem samozřejmě měl, protože když člověk vidí tu masu, která se proti němu vyřítí, točí mečem a nad hlavou, že jo, tak to jako asi každý by měl strach, že jo. Snažíme jezdit naše koně tak, aby uměli všechno. Aby uměli skočit, aby se nebáli řenčení zbraní, aby měli výdrž, vytrvalost, aby byli poslušní. Užití jízdy je tak dost problematický, že jsme bojovali aspoň v úvodní části bitvy. Co se týká historické jízdy vůbec jako takový, tak je třeba použitý na rovných pláních. No, tak já jsem byla mezi lučištníky. A celou dobu jsem teda měla připravený šíp na uko. A když teda došlo k tomu, že byli protivníci na dostřel, tak teda naskočila mi husí kůže a rozklepali se mi ruce, takže nebylo možno prostě vystřelit. Nakonec došlo teda i na cepy. Pár ran jsem tam taky jsem zasadila. Když potom mě teda cep ukradli, já nakonec jsem skončila v blátě vláčena. Já mám klasickou husickou tarasnici s dlouhou hlavní malou ráží. Byla to zbraň, teda jejíž název vlastně pochází od toho, že se používala v předsunutých opevněních v tarasech. Byla lehčí, aby byla v případě přiblížení nepřítele do nebezpečnou vzdálenost, tak to mohli zebrat a utíct. Nabíjelo se buď to olověnou koulí, nebo sekaným olovem. Tady používáme naprosto neškodné střelivo, které vydá pouze hluk, plamen, kouř vyšlehne a to je všechno. Nesmí z toho nic vyletět. Nám tam zůstal za hradbou ležet jeden tedy raněný voják, nepřátelský. A teď se tak otočil dozadu, když mě tam viděl, tak říkal, já jsem sice nepřítel, ale prosím tě, ho nemidej napít. Takže dostal napít a pak se teda odplazil zase ke svým. A pak, když jsme se setkali v boji, no, tak zase už byl nepřítel. Chceme po určité stagnaci, která v historickém šermu nastala, kdy skupiny navzájem si přebíraly programy, kopírovala jedna druhou a zůstávala u takové divadelní machy, kdy ten historický šerm se dále nevyvíjel, tak jsme se chtěli pokusit o něco nového, to znamená rekonstruovat, v uvozovkách řečeno, rekonstruovat bitvy a tak zkusit, jestli je možná součinnost těch skupin ve větším měřítku, ne třeba v nacvičených soubojích, ale v bitvách, které jsou svým způsobem improvizovány, i když samozřejmě probíhají podle určitého scénáře. No a zároveň tím také chceme sami si vyzkoušet některé situace, které známe jenom z historie, z dějepisu. Myslím si, že toto úsilí, kromě toho, že to je zajímavé divadlo, že je přitažlivé pro diváky už jenom svojí barvitosti a nezvyklosti, má také hodnoty didaktické, že je tedy nejenom zajímavé esteticky, ale že je i poučné, že to může všem zájemcům o naší historii přiblížit
trošičku, i když v určité zkreslené formě, to, co znají z učebnic dějepisu. Husity, kdysi obléhaný hrad Frýdštejn, se stal víc než pouhým symbolem letošního setkání příznivců středověkých soubojů. Čistý výtěžek z vybraného vstupného bude stejně jako loňského roku věnován na opravu a pokračující archeologický průzkum hradu a okolí. Já když jsem se dostal do šarvátky, tak já jsem trošku objemnější, na mě se dostal takový menší, taky oplechovaný. A ten, když mě viděl, tak říká, prosím tebe, uvědom si, že jsme lidi, koukni se na mě, ať tě tady neutlučíš. Tak jsme si tak nějak jenom trošku zašermovali. A on pak říká, děkuji ti, že jsi mě nechal naživu. Křižácký vojsko bylo natolik jako kolegiální, že šípy, který jsme po nich vypálili, nám hustou salvou posílali zpátky, takže bylo furt čím střílet. Více než 20 000 diváků sledovalo napínavý boj, v němž tentokrát nikdo nebyl poražen. Stejně jako ideje rovnosti a svobody, za něž kdysi husité bojovali.